Šéfe, nějaký detektiv pronásleduje podezřelého na ukradené motokáře. Rikl. Napadá vás snad někdo jiný? Já ho zabiju! 35 stížností. Jsi se sebou spokojený? Co? Tohle tvoje chování skončilo. Mám padáka. Hůř, máš parťáka. Kdo to je? Kapitán Světlá, dneska k nám nastoupila. Tahle buchta je tu se mnou, je to moje sekretářka. Chudinko. Když se ještě jednou řeknete, že jsem vaše sekretářka, tak vám zvolím zápěstí. Sakra, vy jste ostrá. Ani nevíte jak. Sára Sandeva a Jakub Prachař budou spolu v každém případě. Já vás nenávidím. Jasnáš bych, kdybyste mě měla ráda. Dvojka na zabití. Nový komediální krimiseriál od 4. září na Primě.